Přeji vám krásné ráno, vážení přátelé, a píšete si o nějaká další zdravotnická témata, tak nejčastěji se teď píšete o anestezii a co to anestezie je. O anestezii bychom se tady mohli bavit dlouhé hodiny, to není vůbec jednoduchý obor, já se pokusím to vtěsnat do několika minut, aspoň ty základy. Anestezie, to je vlastně v doslovném překladu, je to bez vnímání a jde o to, že pacient, který jde k nějakému chirurgickému zákroku, tak je potřeba ho takzvaně uspat. Ono to není takhle jednoduché, ono totiž nejde jenom o to uspání, to, že někoho uspeme, to ještě vůbec nic neznamená, ale důležité je, aby ten člověk nevnímal bolest a aby jeho funkce zůstala zachována, aby samozřejmě nedošlo k nějakým komplikacím, což samozřejmě u anestezie dojít může a nikdo vám to nikdy nezaručí. Jo, to nejde, nic není prostě stoprocentní a anestezie je velmi jako nebezpečná věc, takže to se rozhodně nesmí podceňovat. Takže součástí té anestezie jsou samozřejmě také analgetika, což jsou léky proti bolesti a potom takzvaná relaxancia, nejčastěji succinyl, takzvaný šípový jed, který vlastně Uklidní ty vnitřní orgány, když to ale opravdu hodně zjednoduším. Jo? Uklidní ten svalový tonus, to napětí. Tak, anestezi dělíme na několik částí. Ty úplně základní jsou na lokální neboli místní anestezii a celkovou. Ta lokální se potom dělí na několik dalších skupin. Těch skupin základních je sedm. To, kdybychom si tady měli vyprávit, tak jsme tady ještě zítra. Já to velmi zjednoduším. Příklad je to takzvaná blokáda, kdy se udělá blokáda nervů, třeba pletence horní končetiny. Ten člověk je naprosto přivědomý, ale má znecitlivělou tu část, kde je potřeba udělat ten chirurgický zákrok. Další kterou určitě budete znát, tak je takzvaná spinální, ta skutečně patří také do lokální, kdy vlastně se napíchne páteřní kanál a ta anestetika se dají do toho. To se docela často používá například u epidurálu při porodech, jo? ale není to jenom při porodech, používá se to i u dalších zákroků. Česká republika drží celosvětový prim, v celkové anestezii, protože v České republice se celková anestezie používá více než z 90%, což ve světě není běžné, například ve Spojeném království je to pouhých 60%. To znamená, tam se ty zákroky dělají v té lokální anestezii, protože samozřejmě jsou méně nebezpečné. Jo? Tak to prostě je. Ta Celková anestezie, aby vás do ní anesteziolog společně s anesteziologickou sestrou uvedli, tak to není vůbec nic jednoduchého. Musí se udělat vyšetření, to se dělá samozřejmě minimálně den předem, ale i několik dní předem. Musí se natočit EKG, jestli máte v pořádku srdeční rytmus a jestli tam nejsou nějaké změny na EKG, které by bránily v anestezii, protože jeden z nejčastějších. Poruch v anestezi je akutní infarkt myokardu, to je jedna, ale na prvním místě není akutní infarkt myokardu při anestezi, ale je to takzvaná nausea, což je pocit na zvracení a poté emesis neboli zvracení. To je nejčastější samozřejmě vedlejší příznak anestezie. Poté teda dostanete takzvanou oblbovačku, to jste určitě slyšeli, takže to je tak zhruba, řekněme, třeba hodinu před zákrokem. No a potom vás vezou na sál a na sále vám napíchnou kanilu, ale to už byste měli mít, oni ji zkontrolují, když není dobrá z oddělení, tak anesteziologická sestra ji přepíchne. A samozřejmě dostanete anestezi skrze dýchací masku a přístroj, v kterém jsou speciální anestetika aerosolová, a poté teda jsou ještě žilní a hlavně do žíly dostanete relaxant před intubací, což je zajištění dýchacích cest a to je právě succinyl. Dříve se používal kombinace tiopental a sukcinil, sukcinil, pardon, s tím, teda, že tiopental musel jít první a sukcinil šel druhý. Nesmělo se to splést, byl to nejčastější věc, která když se potom spletla, tak to samozřejmě byl velký problém. Naštěstí se to nestávalo nějak zvlášť často, ale stát se to samozřejmě může. Další věc, která je důležitá, že anesteziologie jako taková je nejmladším oborem v lékařství, i když je známá anestezie za starověku, kdy se používaly opiáty a mandragora, tak samozřejmě to nemá ještě s anestezií nic společného. První anestézie se provedla tuším v polovině 19. století a bylo to éterem. Éterum se potom používalo, mělo spoustu vedlejších účinků, velmi jako nelibých, hlavně co se týče mozku, takže to byl velký problém, protože těm lidem to snižovalo IQ, když to úplně zjednoduším. A Anestezologický obor jako takový v České republice vznikl v roce 1955. Bylo to ve třech nemocnicích, bylo to v nemocnici v Praze, bylo to, tam to bylo ve dvou nemocnicích a potom v nemocnici v Brně u svaté Anny. Jinak tento obor je jeden z nejrychleji rostoucích, opravdu tam se mění věci prostě každý rok pomalu a by to tam hrozně rychle dopředu. Takže já doufám, že jsem vám takhle v kostce alespoň vysvětlil, co to je anestezie. Já vám přeji krásný den, přátelé.